Zarec, já vás vítám u dalšího videa. Máme tady další kousek a máme pondělí 6 dní do závodu, takže my se pustíme ještě znova do toho hráčka a ještě zkusíme něco vymyslet. Včera jsme si přivezli spousty takových dílečků různých, který by se tam dali ještě někam strčit a tohleto a tohleto a hento a prostě tak asi se... Tak se do toho prostě pustíme a zkusíme ho prostě nějakým způsobem zprovoznit, aby to teda letělo. Chce se vám? My ne. Tak lidi, zase fouká jako svině, zase nic neuslyšíte. Nic, já jsem tam dal nový rozdělovač. Natočíme to, uděláme předstih. A já tam opravdu ještě zkusím to aro jednou, jestli náhodou to neblblo kvůli tomu rozdělovači. Mám na to tak nějak celý den. Takže když budu alchymovat chvíli, tak to a bude to celý v prdeli. Jdeme na to. Tak lidi, teď si možná řeknete, že jsem fakt magor, jo. Asi jsem. Ale já tam ještě zkusím jednou to aro. Když už to jelo na ten rozdělovač, ne, tak co? Přinejmenším zase vrátím staré, když to je sranda. Já se picnu. Jdeme na to. Robin se pustil do vyklízení garáže, protože asi zítra pravděpodobně přivezeme Vilíka. Takže se můžete těšit na Vilíka. Když bude kam uskladnit, tak se můžete těšit na Vilíka. A vůbec nevím, proč vlastně mluvím, protože je zase strašný vítr, takže vůbec nic neuslyšíte. Je tam. Napumpujeme. Zkusíme to, lidi, no. Ne, to nebude fachar, já to vím, ale prostě mi to nedalo a musel jsem to zkusit. Dáme tam Solexy. Nic, dáme tam dvojitý Solexy a jedem. Za pokus to stálo, kašlem na to. Přetěsníme původní, dáme nový těsnění a fičíme na závody, ne? Hotovo, fertik. Hauk, domluvil jsem, vyleštíme hráčka, nalepíme nálepky, odstraníme reklamy a tak dál a jede se. Pojď, mocíku, zase zpět. Budeš ven, hajs. Šupíky. Zapakon. Tak, jako do peřinky opět. Nepozdáváš, matičko. Nerad bych strhával zavití. Honem. Jako mezi RZ tam. Dáme nové filtry.
Tak. Juchuchu. Takže je to tam. Ten vítr ale fakt je hrozný. No, vyzkoušíme a myslím si, že máme hotovo, co se týče motoru a provozu. A pak už jenom prkotiny a prkotiny a prkotiny. A jelikož zítra asi pojedu pryč, takže prkotiny, prkotiny. A zbývá nám 2-3 dní. To bude srandy zase kopet. Provedeme zkoušku. Uvidíme. Takže hrášek je odzkoušený, hrášek jede nádherně, to je asi až neskutečný, takže nešahat, nechat bejt a teď už se budeme věnovat tím ostatním věcem, jako je nárazníky, světla a tak dál a samolepky a jedem na to, no. Co k tomu dodat? Aha, ty to tady. Tak už nám to nešilhá, už to nějak vypadá. Tohle to už je veselější. Ba. Mohlo byste řekli, že jsem na ní zapomněl.
celý den dělal sprint. Zabiju ho do hlavy. Já jsem vyčistil kola, nalepil samolepky, dofoukl kola a sejel se zadní jarazdík. Projel jsem mu to, jede to. Ještě ty karburátory, ne? Ještě jsi tam dal z toho ára. No ty, já jsem ti to jenom dotáhl. Jo tak. A... Že? Umyl jsem mu kola. To už jsi říkal. A teď mu to jdu celý přeleštit kompletně. Tady už jsem začal, si můžete všimnout. Tady ten flíček. A takhle to udělám celý. Já vám to ukážu, až to dodělám. Tak jak to vypadá. No, tak jsem tohle všechno udělal já, kromě toho přeleštění a... A asi to bude úplně všechno. Houby nějaký konec, lidi. Zítra máme jít pro toho Wildu a podívejte se, Robin, jak jede, jo. Tady se teda oběsil, ale to je jedno. Ale jinak ty vole, jede. Už se těší, ten je nadržený, jak stepní koza. No, ale já taky ještě nekončím, páč jdeme leštit. Už tam mám všechno, už je to připravený a jdeme to leštit, protože ten lak mi zašel. Tak jdeme na to.